Dobrý. Nejlepší hráč týmu Los Bomberos, kterému se dneska zadařilo lépe. Jak bys zhodnotil utkání, Vojto? Tak určitě skvělý utkání, soupeř kvalitní, museli jsme hodně bránit, silnější sestava, ale podařilo se nám vyhrát, tak jsme šťastní. Tak ty jsi byl autorem prvního gólu, což se u tak nešikovného hráče nevidí často. Jak jsi měl pocit z toho? Tak určitě skvělý, kontaktní gól je vždycky super a jsem rád, že jsem ostřelil. Na konci soupeř zvolil hru bez brankáře, bál se, že inkasujete? Tak určitě nějaký nervy tam byly, ale samozřejmě jsem se soustředil na to, jak dávno přes celý den prázdný. Myslím, to je, nevím, nebylo to tak hrozný. Ještě v zápase byla taková zajímavá věc, že váš brankář, bylo s ním něco v nepořádku, nebo to bylo jenom taktickým krokem trenéra Tomáše Tůmy? No, určitě tam bylo nějaké menší zranění, ale je to tvrdý chlap, že to rozdechal a chytal v konce. Chtěl bys ještě něco někomu vzkázat, asi něco ne, říct na závěr? Ne. Tak jo, tak to bude všechno. Dík. Díky. Nejlepší hráč dnešního poraženého týmu Raket, jak bys zhodnotil utkání? Utkání bojovný od začátku až do konce, vyrovnaný. Myslím si, že jsme byli výrazně lepší tým, ale góla jsme nedali. To si myslím, že jsme strávili víc času u nich v pásmu, než oni u nás. Na střely nevím, to nemám spočítaný, ale určitě herně jsme byli lepší. Ale prohráli jsme, takový je sport. Vy jste na konci zkoušeli hru bez brankáře. Zkusil jsi to, byl jsi na ledě? Byl jsem na ledě a takový pocit nic moc je to. No. To je opravdu potřeba dávat pozor ještě krát dvě. Je lepší hrát v pěti, jo? No, je lepší hrát s tou jistotou v brance, než takhle s prázdnou kasou. No, tak. Ještě bys chtěl něco dodat? No, že mě mrzí, že jsme prohráli. To mě mrzí úplně nejvíc. Samozřejmě mám rád za dáreček, dneček mám teda už kabely, to jsme první jsem měl nachystaný, teď už teda ho nemám, takže děkuju za dárek sponzorovi a přeju pěkný večer každému, ať se máte fajn. A ještě co trenér, by nadal vám hodně? Ne, trenér byl, já si myslím, že trenér nadávat nemohl, ta hra byla pěkná, to bylo štěstí. Dneska vyhrál šťastnější tým. Tak jo, díky. Ahoj. Trenér dneska poraženého týmu Rakic, Jiří Otoupalík, jak bys nám zhodnotil utkání? Tak můžeme rovnou oba, ne? A vítáme trenéra Tomáše Tůmu. Já jenom na skok, soupeř daleko lepší, připravili jsme se na něho, rozebrali jsme ho jak Lego. De facto nás ničím nezaskočil, nepřekvapil. Dvě třetiny nás tam motali, ale bezúčelně Milan Girgle měl za úkol natahovat čas trošku, aby jsme soupeře ještě víc deptali a využili jsme šance, co jsme měli. Tak jsme tam něco navýšit mohli, ale to je hokej a já jsem rád za další loupež, za další tři body, které si myslím, že měly zůstat u soupeře a zdravím Mírku Vévodu a přeji mu pěknou neděli. Takže s Milanem to byla doopravdy jen přetvářka? To už si nechám pro sebe, to jsou takový trenérský tahy, které třeba kolegovi chybí a bude muset někdy dostudovat také vítězný knír, si myslím. Děkujeme Tomáši, díky tobě jsme téměř nedohráli, takže tě zdravíme. Tak já rozhodnotím, takže my jsme se soupeře taky připravili, ničím nám nepřekvapil, prostě dali dvě šmudly, tím pádem vyhráli, my jsme 40 střel nebyli schopni dát víc jak ten gól byl stečování ještě, takže to tam možná, nevím, nemůžu nějak vytknout plusům, že by netečovali, nebyli před bránou, nechodili pro dorážky, prostě Milan dneska předvedl výborný výkon v bráně. I potom extempore, tam já nevím co, bolelo vůbec, ani nevím proč a nebudu to řešit, ale říkám, chytal výborně, my jsme se s tím prostě nepopasovali. Druhou třetinu jsme soupeře mleli za stavu 1-1, já jsem z toho měl obavy, že dostaneme nějakou šmutu na 2-1 a pak budeme tam dobývat prostě tvrz. Tak to bylo, to je celý, co tomu můžu říct. Myslím si, že jsme celý zápas byli lepší, ale prostě ubránili to, soupeř to ubránil, hráli v obětavě, bylo střel tam bylo, ale to má zavřel. Vy jste na konci zkoušeli ještě hru bez brankáře, doufal jsi, nebo myslel jsi, že to ještě otočíte, nebo tak to bylo takové výstřel do prázdna? Tak byly kolem brány, zase na bránu taky, doufal jsem, že tam padne nějaký prostě taky ušmudlaný gól, třikrát tečovaný, odskočený, který nikdo neuvidí.
Zajímalo mě jiná akorát věc, jestli neuznáš neuznaný gol, opravdu nebyl gol, protože Tomáš Radošovský je celkem přesvědčený, že byl za bránu celým objemem, teda za bránku očáru celým objemem, ale škoda, no. Měli jsme strašně moc šancí na to, aby jsme se teďka vymlouvali na nějaký neuznaný gol, měli jsme dvakrát, třikrát sami na bránu, třikrát dva na jednoho, třetí se tam bylo plno šancí, golážek, takže měli jsme nad pět gólů a byl by klid. Tak ještě poslední otázka. Jeden z tvých hráčů dostal ke konci utkání 10-minutový trest. Co se tam stalo? Byl odpískaný offside, který podle mě nebyl, a on odehrál puk na bránu, hrál dál po pískání. Tak jo, chceš ještě něco dodat? Tak díky.